V rámci dnešní hodiny se tedy seznámíme s prostředím Processing. Processing je vývojová platforma nebo také jazyk určený pro jednak jednoduché a velmi relativně rychlé vytváření nějakých grafických obrázků, objektů nebo výtvorů. Jo? Takže vzniklo to jednak z toho pohnutku, aby mohli jednoduše tvořit grafiku lidi, kteří se zajímaví o grafiku a jsou nějakci tvůrčí a nemuseli prostě buď používat nějaký grafický nástroje, anebo se jako velmi složitě učit některé programovací jazyky a jejich možné způsoby na tvorbu grafiky. Že kdybyste chtěli dneska tvořit grafiku v nějakým jazyku typu C++ nebo Java, tak ano, jde to. Tyhle jazyky umí úplně všechno pravděpodobně, co vás napadne, ale není to úplně jako jednoduchý, není to rychlý a strávíte na tom jako docela dost času, budete se muset naučit spoustu základních a i pokročilejších věcí, než se vůbec dostanete nějakému pěknému grafickému objektu nebo výtvoru. No? Proto vznikl Processing, aby tohle ulehčil a umožnil rychlou tvorbu. A zároveň to vzniklo jako výukový jazyk pro programování. Jo? Je to z MIT, doufám, že jste o MIT slyšeli, je to asi jedna z nejvyhlášenějších univerzit technických na světě. Myslím, že to vzniklo v roce 2002 nebo něco kolem tohle, z toho roku to bylo aspoň publikovaný, pokud si dobře pamatuju. A je to, má to za sebou spoustu let vývoje a myslím si, že to je docela vyladěný nástroj na výuku a na tvorbu grafických věcí, jo? Programovou tvorbu grafických věcí. Jo. Samozřejmě, že to nemůžeme srovnávat s Photoshopem a tak dál, který ale už je úplně na něco jiného, nebo funguje hlavně úplně jinak. Jo. Tak, já jsem se právě rozhodl ten začátek programování dělat v Processingu z toho důvodu, že je na tom vědět pěkně jakoby hned ten výstup. Jo. Hned si můžeme něčím hrát, hned si něco si zobrazit, ale přitom programujeme. Jo. Není to už hraní s nějakýma kostičkama, skládání nějakých diagramů, ale je to fakt čistý programování. Processing používá jakoby svůj jazyk, pro svý programování jazyk Java, který je jeden z nejrozšířenějších jazyků na světě, jako je to velká konkurence z jazyku C++, který fakt si myslím, že jsou hlavní mainstream v programovacích jazycích. A zároveň i Java velmi podobná jazyku C++, jo, takže popravdě, my v těch základech asi nepoznáme rozdíl mezi Java a C++. Processing má určité úpravy, není to úplně 100% Java, jo, ale jsou tam jenom detaily, které se nějak liší. Jo. To samé v tom C++ jsou vůči tomu jenom nějaký detaily. Takže až pak se budeme snažit přejít na roboty, kde programujeme C++, tak by to pro nás neměl být tak velký problém. Tak. To byl takový úvod tomuhle prostředí. Pokud byste si ho chtěli stáhnout, tak Processing je normálně volně k dispozici. Je to freeware, je to vlastně open source platforma. Tady na webových stránkách Robotika Brno by měl bez odkaz, nevede odkaz, špatně, musím opravit. Když dáte Processing do Google, tak první, kam se dostanete, tak by měl být jejich web. Pokud nám pojede web. Jo, první odkaz vede na jejich stránky, kde jsou jednak teda zajímavé ukázkové tutoriály. Ty videa jsou docela pěkně udělané, takže kdyby se někdo chtěl jako naučit něco dopředu, tak klidně mrkněte na ty videa, jsou pěkný. A tady je Browse Tutorials, takže můžete projít přes to. A nebo přes Download Processing si můžete stáhnout Processing ROM. Má to asi 200 mega po rozbalení, jak jsem se díval. A je to relativně nenáročný na počítač, takže byste neměli mít problém s jakýmkoliv počítačem to asi rozběhnout, jo. A neinstaluje se to, je to portable jako by varianta, takže ani nemusíte mít práva instalace a tak dál, jo. A oni vás teda požádají o příspěvek, ale když jim dáte no donate, tak můžete rovnou downloadovat, jo. Takže odsaď si když tak pak stáhněte to prostředí na nějaký ty domácí úkoly. Já jsem se snažil právě v té předchozí skupině zadávat krátké domácí úkoly, aby si jako zopakovali to, co jsme dělali v té hodině a nezapomněli to, protože
Máme výhodu v tom, že teďka nám jdou ty kroužky po sobě, jakože vždycky jsme měli týden programování, týden CAD, a to znamená, že do programování jste vždycky přišli po dvou týdnech a nic jste si nepamatovali. Takže teď to máme víc po sobě, ale i tak je lepší si jako projít nějaký domácí úkol, a aby se vám to v hlavě líp udrželo. Jo? Znáte takovou tu učící křivku, jako za jak dlouho zapomenete věc, když ji uvidíte, a za jak dlouho zapomenete věc, když ji prožijete a tak dále. Takže to s tím trošku souvisí. Jo? A ty úkoly nejsou nějak složitý a myslím si, že jsou docela zajímavý, že to je taková sranda si s tím hrát. Takže odtud si když tak stáhnete Processing DOM, až ho budete potřebovat, a po tom, až ho rozbalíte, tak se vám, a otevřete, tak se vám zobrazí tady tohle to okno. To je hlavní okno, kterým vlastně budeme pracovat většinu času, a není tam nic moc víc ani v tom. Jsou tady nějaké exemply, kdybyste se chtěli podívat, tak se odsaď dají otevřít sada exemplů na všechno možný. Já to asi nebudu nějak moc procházet, protože bychom se v tom mohli zasekat klidně na celý kroužek a možná i na několik kroužků. Ale kdybyste se chtěli podívat, co se dá procesingu dělat, tak je to hodně dobrá možnost, jak se inspirovat. Jo? Je to docela pěkné. A ještě vám ukážu jednu věc. Shodou okolností jsem tady měl v tom kroužku v té první skupině klučiny, který už procesingu dělal a ukazoval mě, co vytvořil za hru. V procesingu se dají právě jako tvořit relativně pěkně i hry a takovéhle věci, jo? A jak, nebo různá grafika a tak dále. Jo? Takže tohle z toho, co vidíte teďka, jak je napsaný v procesingu, ta kulička má nějakou životnost. Vidíte, jak mě tady jako ubývá na tom posuvníku, já si za chvilku umřu, ale tohle je naprogramovaný v procesingu. Jo? Takže už jsem umřel, můj skoro je 15. Ale vidíte, že takovéhle věci se tady dají dělat, a to je jedna ještě z těch základnějších. Jo? Takže i k tomuhle bychom se mohli časem dostat, i když obávám se, že asi ne, protože časově to nebudeme stíhat a budeme se pak snažit spíš dělat něco v rámci robotiky, ale kdyby vás to zaujalo, tak si můžete s tím hrát a vytvořit si i takovouhle hru. Zároveň je to dobrý, že se to dá nějakým způsobem vložit do webové stránky a běžet to online. No. Což je další věc, která je na procesingu zajímavá, a dá se to dokonce portovat na androidní telefony. Jo. Takže to byla taková lákačka, proč procesing a co s ním. No, jinak tady v téhle hře je dokonce kompletní tutoriál, jakým způsobem to naprogramovat, jo, kdyby vás to zajímalo. A jediné, co je potřeba dát do Google, je Processing Game a druhý odkaz. Takže takový info. Nějaké důvody tady na počítačích bylo mne trošku vykreslování, ale snad nám to nebude tolik vadit. No, když budete chtět spustit program, tak tady dáte play, nebo run. Když ho budete chtět zastavit, dáte stop, nic víc, jo? A vrhneme se do programování, nebudeme na nic moc čekat. Pro ten základ potřebujeme si se seznámit jako s jednou základní funkcí, a ta se jmenuje void setup. To void říká, že je to funkce, a setup je název té funkce. Můžete to brát jako takovou černou krabičku, která se vám vždycky na začátku zavolá anebo spustí, a všechno, co je uvnitř tady těch složených závorek, se vykoná. Jo? Takže tohle tam musí vždycky být a je to potřebné k tomu, aby jsme mohli vlastně fungovat a programovat procesing. Jo? Pak další věc, která je pro nás důležitá, je size, která nám říká velikost okna. Jo? My si můžeme nastavit nějakou velikost okna pracovní, a to záleží na nás, jak si určíme ty velikosti. Jo, teďka jsem dál. Jak se to divně vykreslí, nevím proč. Asi aero se tam vyplo nějaké důvody. Ale nevadí. Teď jsem si nadefinoval, že okno budu mít 600 na 400, jo. Můžu to mít 12, klidně na 800, pak to budu mít přes celé okno.
12 tisíc už máme. Jediná věc, co upozorňuji, nesmí tady v tom být proměna. No, nesmí být to rozlišení proměna, ale vy zatím nevíte, co je proměna, takže vás tím nebudu zatěžovat. Jo, teď jsem si to zvětšil, už je to asi moc velký, takže necháme to další. Tak. Podstatný je, jo. Za každým příkazem nebo volání funkce, což tohle postaví si nějaká zase funkce, které předáváme parametry 600 a 400, musí být buď středník, a nebo otevřená závorka. Jo? Buď máme to setup, a buď je pak tam musí být za setupem složená závorka, a nebo je tam to size, kde máme nějaký parametry a size je volání funkce a tohle je deklarace funkce. S tím, že tam se to liší tím, kde je ten středník a kde jsou ty složené závorky. No, zkuste si zapamatovat tady tu syntaxi, že když píšeme něco dovnitř, tak jsou tam složené závorky a když tvoříme jenom volání funkce, tak se za to píše středník. Je to důležité z jednoho prostého důvodu. Když já to tam nenapíšu, tak to nebude fungovat. No. Teď jsem to tam nenapsal, chybí mi to tam. A procesing je naštěstí docela chytrý, on nám řekne, že tam je chyba, bohužel jeho hlášky nejsou úplně nejchytřejší, zase na druhou stranu, jo. On napíše, že expecting semi, což je semikolum, a což je anglicky střední, a nalezená hranatá závorka, nebo složená závorka, jo. Takže on nám jako částečně říká, že tady měl být středník, ale není to z toho úplně jasně viditelný, viděl jsem už výrazně lepší hlášky, takže počítejte s tím, že když to napíšete špatně, že to prostě nebude fungovat tak, jak si budete představovat, jo? Tak, to je jedna věc. No a co teď budeme ale dělat, jo? Máme teda nějaké okno, které si můžeme otevřít, vygenerovat, ale my bychom v něm něco chtěli mít, jo? Něco bychom do něho chtěli kreslit. No tak, jdeme na to, ne? Procesing umožňuje několik variant, jak kreslit, jo. Můžete si udělat lineu, což je normálně jakoby přímka, doufám, že je to geometrický přímka, která má souřadnice, pozice svých dvou počátečních bodů, x1 a y1, x2 a No, tohle je jenom takové jakoby informační, jak to vypadá. A ve skutečnosti my tam chceme zadat nějaké hodnoty, takže když máme okno 600 na 400, tak řekněme, že půjdeme z rohu do rohu s tou přímkou, takže pozice jedna bude 0, 0 a druhá bude 600 a 400. Že mám nastavenou dobrou barvu. Ještě uvidíme, jestli se nám něco vykreslí. Tak, mám dobrou barvu. Teď se mě vykreslila přímka z jednoho rohu do druhého rohu. Jo. Tady je potřeba ještě dobře pochopit, jakým způsobem tady funguje souřadnicový systém. Běží tady takzvaný jako standardní kartesky souřadnicový systém, že máte x, y souřadnice, xová osa je takhle, jo, vodorovně a y osa je vertikálně, jak to říkám dobře. Jo, takhle nahoru je y, takhle do strany je x. A problém je v tom, že počátek není tady, tady nejsou souřadnice 0, 0, ale počátek je tady, 0, 0, jo. Takže kdykoliv budu zadávat jakýkoliv souřadnice, tak se mi to bude počítat od tady z vrchu. Jo. Udělal jsem vám na to dneska v noci takový relativně hezký příklad. Aspoň mě se líbí, tak já doufám, že se vám bude taky líbit.
A když tak na robotice Brno je odkaz spotkali pro tuto lekci. Když to budu stíhat, tak během hodiny tam ještě něco doplním. Ale tady mám vykreslený obdélník přes funkci rect, rectangle anglicky, kde jsou pozice 300, 200, 600, 400. Ale abyste se v tom zorientovali, tak tady je rozkreslený, co která ta hodnota znamená a jak se to počítá. Jo, že výška mě jde, nebo pozice X se bere od téhle hrany a jde takhle, pozice Y se bere od vrchní hrany a jde dolů, a pak mám šířku a výšku. Jo. Možná tady nemám zakotovanou tu čáru ještě, to dodělám snad časem. Tak tam by to bylo podobně, jo, zase. Tam je rozdíl v tom, že na rozdíl od obdélníku, který má popis takový, že mám pozici X, pozici Y, šířku, výšku, on je určen jedním bodem, což je tady ten bod v rohu, a jeho šířkou a výškou. Tak ta čára je určená dvouma body, jedním bodem, druhým bodem, takže mám X1, X1, X2, Y2, a tyhle body jsou propojený a tvoří tu čáru. Jo? To je rozdíl mezi tím, jak je definovaný tady ten obdélník a ta čára. Jo? Zase se pak setkáme u rozdílu toho, jak je definovaný třeba kruh. Kruh se tam tvoří pomocí elipsy a tam je zase definovaný počátek nebo střed toho kruhu a jeho výška a šířka. To znamená takový to, jakože když nastavíte stejnou výšku a šířku, tak z toho máte kružnici a když dáte jiný tyhle parametry jako rozdílný, tak vám to tvoří elipsu. Jo, roztáhlo do jednoho stran směry, do druhého směru. Tak. Takže takhle je tam s těma čárama. Když budu tady chtět z toho udělat, nebo tady chtět si udělat ten obdélník, jo, tak si dám rect, jako rectangle anglicky, pozičně to nějak zadefinuju, tak řekněme, že mám 6 široký, tak to bude chtít 200, 400, vás dobře vidět na těch monitorech? Kdyby byl problém cokoliv malýho, dejte vidět, já to můžu zvětšit pořád, jo? Tak. A obdělník nemám. A já si přesně myslím, že bude přesně problém v tom, jak už slyším z dálky, kdyby mě barva, jo, nadefinovat. Takže já mu řeknu, že bude field, což znamená výplň, na nule, což by měla být černá barva. Začneme smutečně, ale se dá dělat, a chvilku si můžeme s barvou pohrát. Tak, tomhle problém není. Je zajímavý, vždycky, když ukážu ten nejjednodušší příklad, tak se to někde zase. Správně. A chvíličko nechám si poradit od té knižky. Hlavně, že jsem včera zběsile kreslil v noci. Thank you.
Produkce je něco rozbitýho, protože tohle mi všechno doma fungovalo, tak. Já už vím, kde je problém. Protože jsem blbý a zapomněl jsem přesně to, co jsem vám ukazoval. Tady byla nějaká připomínka, můžeš ji zopakovat? Já jsem nastavil pozici Y na velikost toho okna. To znamená, že odsaď já jsem se vlastně nastavil, tohle jsem si nastavil někam tady dolů a můj obdélník byl ve skutečnosti vykreslený tady někde dole pod tím. On není vidět. On tam je, ale není vidět. Jo? Když tady zvednu 400 na 150, tak už doufám, že už budeme vidět. Tu chvíli zahodím zatím. No, to tam. No, hlavně, že jsem vám to před minutou ukazoval, ne? Tak vidíte, i já dělám chyby, takže není se zase stydět, když to nepopletete, ale je potřeba si uvědomit, co tady ty parametry znamenají, jo? Že to 200 znamená odsazení od téhle hrany, to 150 znamená od téhle hrany, a pak ta šířka a výška se zase počítá od téhle hrany a od téhle hrany dolů, jo? Že to, jak, ještě by to možná chtělo ty šipky mít směrový, jo? Že to jde takhle dolů a že to jde do téhle strany, jo? Do tohohle směru. Jo? Takže na to si pamatujte, jak je to udělané, co to dělá, co to znamená. Jo? Tak. Takže takhle vytvořím obdélník a my jsme začínali minule domečkem a já si myslím, že domeček je dobrý na procvičení, tak já vám ukážu, jak se dělá ještě trojúhelník. Ten se dělá pomocí příkazu triangle a má tři parametry. Teda je definovaný třemi body a má šest parametrů. Má pozici bodu 1, takže x1, y1, pozici bodu 2, takže x2, y2 a pozici bodu 3, takže x3, y3. Jo? A to je zase pro nás taková nápověda jenom, když to budeme chtět nadefinovat, tak tam ten triangle dáme přesně souřadnicemi. A máme to. Tak aby jsme se dotýkali střechy, tak potřebujeme ten první bod nadefinovat na ten počátek toho obdélníku, což je 200 a 150. Ten druhý bod zase potřebujeme do výšky toho obdélníku, ale budeme ho chtít mít 200 plus šířka, což je těch 300, a já dělám těch 150 zase. A třetí bod budu chtít někde uprostřed. Takže bych udělal 200 plus 300 děleno dvěma a tady budeme 150 a 90. Tak. Je všem srozumitelný, proč mám tyhle čísla? Není. Dobře. Takže mám takovýhle obdélník už tam vytvořený, jo, ten už jsem si tam naprogramoval. Chcem jít vyzeť čára. Tak, no, to jsem. Tenhle obdélník už tady máme vytvořený, nebo podobný obdélník, jo. Těch rektanglů 150, 300, 250. A já teďka nad tím chci udělat střechu, jo, pomocí trojúhelníku. Takže jsem nadefinoval tady bod a někde uprostřed bod. Ta první souřadnice tohohle z toho bodu, takže ta si přebírá počátek toho obdélníku. Jo? Přebírá to 200, 150, je to stejný.
Jo, pak mám tady tenhle ten bod nadefinovaný, což je 200 plus šířka toho obdélníku. Jo, takže se posouvám tady plus 300. Ano? A můžeš to tam udělat obojím způsobem. Jo? Já jsem vám tady, s vámi jsem to tam rozepsal, abyste viděli, že je to 200 plus 300, ale můžete to klidně spojit. Jo? Bude to fungovat takhle i tak. Hnedka vám to povolím, jak vám to ukážu, že to funguje. Jo? Takže tady je to 200 plus 300 a 150 je zase ta výška, jo? Že tady je 150 výška a ta je stejná. A pak tady mám 200 plus 300 děleno dvěma, to už je taková ještě krkolomnější konstrukce. To je v tom, že beru tenhle bod plus tady tu délku a tu délku dělím dvěma, abych byl uprostřed té střechy. Jo? Protože chci vytáhnout někde tady uprostřed střechy ten trojúhelník. Takže někde tady budu mít nadefinovaný ten třetí bod, 50 z vrchu, takže ta střecha bude hodně, jakoby, nebude mít velký sklon. Jo? Můžu si pak ten bod posunout, může být třeba dělený třema, dělený čtyřma, jo? A pak se vám bude různě pohybovat. Teď to nebudu řešit, ale co si vyřeším a ukážu, že budu chtět tu střechu nějakým způsobem obarvit, aby nebyla bílá, použiju to feel, jak jsem vám ukazoval už před chvilkou, a přes tool si tady můžu dát color selector a vybereme nějakou červenou. Tak, když dáte copy, tak on se vám do schránky skopíruje barvu a tu barvu se můžete vložit. Teďka je v hexadecimálním formátu, to znamená, že v 16-kové soustavě to ten hash na začátku právě značí, že je to, nebo hash a fko značí, že je to, ne, ten hash značí, že je to v hexadecimální soustavě a to se pak taky budeme učit, jak převádět do těchto soustav. Pokud to někdo umí, tak jste napřed. Jo? Ale ve skutečnosti jsou to jakoby tři čísla napsané za sebou a je to R, G, a B, jo? Green, red, red, green, blue, jo? Takže není tam nic víc než tři čísla a můžete to teoreticky napsat. Můžete ty čísla napsat separé, jo? Že vám taky klidně pak můžu ukázat, když si otevřu malování, tak malování mi to naopak zobrazuje ty čísla. A samostatně, takže já si tady pak jmenuji nějakou červenou. Jo, tak tady mám ty hodnoty pro RGB, pro červenou, zelenou, modrou. Když to přepíšu, takže já můžu i zapsat samostatně ty barvy 200, 28, 23. Ukážem si prvně tu variantu s tím feel prvním. Zjistíme, jestli to mám správně. Mám to správně, dá se. Má to nějaký tvar střechy. A když tady přepnu to druhý feel, tak snad budu mít nějaký jiný odstín. Snad jsem netrefil úplně stejný. Abyste viděli, že to opravdu trošku se změnilo. Bohužel, neumí to napovědět. Je to velmi hloupé prostředí na tomhle to. Nemá to žádný našeptávání. Oni teda v preferencích píšou o tom, že tam něco takového je. Ale... Ano. Ale my jsme to zkoušeli a nám se zdá, že to nefunguje. Jo? Co to bylo mezerní, to bylo sem, že? A? Ale, že by? Tak možná už to funguje. Dobře. Tak pokud chcete, můžete zkusit tady ve file preferences zapnout code completion with Ctrl a space. Takže když napíšete size, takže stačí jenom CZ, nebo C,
máš on CTRL mezerník a on vám napoví. Jo, dokonce vám ukáže, co máte na výběr, že můžete použít sinus. Když dáte tri, tak vám nabídne triangle a tak dále. Jo. Takže jo, tak už jim to naše vdávání funguje, což je dobrý. Tak. Takže teď jste viděli, jak použít dvě základní věci a já bych u vás teďka chtěl, abyste mě teda vytvořili domeček. Jo? Nejlépe se střechou, s okny, dveřmi, s komínem a kdo bude chtět, tak může udělat i plot. Jo? Jo. Já pak zadám domácí úkol pro všechny, bude to zase mailem, takže když tak mě to k tomu přihodíš potom, jo? Hned to vypnu všem. Tak, to nevím, jestli jsem chtěl. Teď se možná vypnu všem aplikace. Ha!